Je tu další Piano Talk Show a se mnou je tady dneska Tomáš Černý, hrdý Frištáčan. Dobrý den, Tomáši. Ahoj. A tak, Tomáš, vy děláte ve Frištáku spoustu aktivit. Je to takový důkaz toho, že i na malém městě se dají dělat zajímavé věci. A jak jste se k tomu dostal, nebo přišel vám život ve Frištáku příliš nudný, tak jste se rozhodl, že do toho půjdete? Já jsem se do Frištáku vrátil po studiu vysoké školy a v roce 2010 jsem zažil takový jakoby zvrat v soukromém životě, že jsem se rozešel, nebo jsme se rozešli s bývalou přítelkyní. A měl jsem v hlavě takový jako zásobník nápadů, co bych někdy chtěl udělat. No a přišlo mi to jako, že dozrál čas začít z těch nápadů některé realizovat. Chtěl jsem tím jako taky přebít ten smutek z toho rozchodu. Tak jsem se realizoval v tom směru, že založil jsem organizační jednotku, základně jako buňku strany zelených ve Frištáku. To je jako docela zajímavé, no, že jako člověk jako jste po rozchodu léčí tím, že si založí vlastně politickou jako buňku. Na podzim jsme udělali předvolební meeting, tak nějak, jak jsme si mysleli, jako, že by to mohlo být jako zajímavé. Takže prostě pivo, párky, klobásy. No, přesně trošku naopak. Tam byl drum and bass a fiktivní cyklostezka a zdravé občerstvení a promítání filmů na náměstí, všechno. Tím, že jsme ten program měli zaměřený na mladé a tím směrem zdravým životním stylem, stravováním, tak se z toho předvolebního meetingu vyloupily vlastně dvě takové linky, po kterých jedeme dodnes, a to jsou farmářské trhy a festival Fairplay. Fairplay, to jsem se chtěl zeptat, proč Fairplay? Je to teda festival, jak jsem se dočetl, nebo jsem i viděl videa různých jako zvláštních sportů, prostě lidi tam jezdí na skateu, skáčou sklem do vody, jezdí prostě na skateu po všem, i po té vodě vlastně, a chodí po laně a to je vlastně tyhle všechny věci, všechno je to spojené s hudbou a tak, takže je to jako určitě zaměřené na teenagery. A to mě zajímá, to jako téma toho fair play. Já bych to možná, jako když nad tím přemýšlím, tak vlastně v tom roce 2010, i před těma volbama, když jsme dělali třeba ten předvolební program, tak jsme jako přemýšleli o věcech, jako, že byl na to čas a byl na to prostor. A Jirka je vlastně bývalý učitel, takže má k těm mladým blízko. Já jsem znal několik mladých šikovných lidí, kteří tančili breakdance, nebo tančí breakdance, dělají beatbox, jo, takže měli jsme nějaké napojení jakoby k těm mladým. A teď jsme si spíš poskládali jakoby hodnoty, které chceme prezentovat nebo představit. A Jirka přišel s tím, my jsme jakové, možná trošku dva takové jako protiklady. Já jsem jezdil BMX, minikáry, takže jsem byl zvyklý soutěžit, byl jsem zvyklý vyhrávat. Jiří přišel s tím, že prostě to bude dobré, když to bude nesoutěžní, protože že to bude jenom pro tu radost, ano, prostě z toho pohybu, ano, z těch aktivit. A ten festival je taky zvláštní tím, že takových festivalů možná moc není, možná je to i jediný tohoto druhu, že se tam vlastně vůbec nepije alkohol. Jo, těch zvláštností je tam fakt dost. Já to zkusím možná tak pojmenovat a vybereš si z toho, co tě jakoby zajímá. Tak jednak je to nesoutěžní. I když se tam v historii nějaké drobné soutěže objevily, tak jako primárně se snažíme, aby to bylo nesoutěžní. Tím pádem my jsme kdysi měli podtitul Radosti z pohybu pro snížení korupce ve sportu, takže jsme si uvědomili, že vlastně ta soutěživost může vést ke korupci, a to jsme nechtěli. Myslíme si, že úplně jako k
ke kvalitní zábavě není úplně zapotřebí nebo není nutnou podmínkou užívání drog a alkoholu, takže hlásáme prostě, že to chceme bez a alkohol a drogy tam neprodáváme, ani nikoho k tomu nevybízíme. Další věc je, děláme to dobrovolnicky, takže lidi, kteří se na tom podílí, pracují na tom festivalu, tak je to bez nároku na honorář. Takže seberealizujou se, to je odměna jako za to. Možná ještě tam budou jakoby další, na které si třeba nespomenu, nebo toto byly takové jako stěžejní věci. A navíc setkávali jsme se s tím, že někdo udělal battle, prostě breakdance a přišlo tam pár lidí a byli kluci zklamaní, že prostě to nemělo takový hlas. Pak někdo udělal nějakou exhibici v jiném sportu, zase tam přišlo pár lidí a nám právě přišlo zajímavé spojit všechny ty lidi do jedné akce, protože každý přitáhne někoho a po troškách se to pozbírá a udělá to jednu velkou komunitu. A pak nám přišlo zajímavé ty lidi z těch jednotlivých gangů, nebo z těch jednotlivých sportovních disciplín jako propojit, aby se poznali. Co si myslím, že se nám taky podařilo, že prostě tam přišli kluci, kteří natáčeli, uměli zacházet s kamerou, kluci, kteří žonglovali, kluci, kteří jezdili na kole, navzájem prostě si zpropagovali, začali spolupracovat. Někteří udělali společné vystoupení třeba, začali fungovat spolu spíš než jako proti sobě. Jo, takže že to má i tady ty následné efekty. Co na to říkají frištáčani? Frištáčani, je to různé. Určitě jsou tam jakoby příznivci, to jsou si myslím, že třeba rodiče s malýma dětskama, kteří tam chodí. Určitě tomu fandí ze základky třeba osmáci, devátáci, kteří tam taky chodí třeba pomáhat. Pak si myslím, že je taková mlčící většina, kterým je to jako jedno, nebo prostě to nějak tolerujou. A pak si myslím, že pak je tam taková skupina, jakoby, že ten festival se koná na Žabě, to je takový areál, kde je přírodní koupaliště s takovou hospodou u lesa. A je to vlastně zastavěná oblast, kde bydlí lidé, takže myslím si, že ti z toho jsou trošku takový otrávení, že tam od rána do večera hraje nahlas muzika, že se tam sejde třeba 1500 lidí, že je tam velká koncentrace prostě mladých lidí a můžou mít i možná strach z těch mladých lidí, protože neví, co od nich čeká, jestli náhodou tam teda nebudou fetovat a jestli jim nerozbijou plod a něco prostě tam nevyvedou. Ale právě, že tím, že propagujeme to, aby ten festival byl bez alkoholu, tak se nám, máme velkou radost toho, že prostě třeba 6. hodina večer a prostě jsou tam stovky střízlivých lidí, no, prostě, kteří se baví, kteří se nebaví tím, že by něco ničili nebo se mezi sebou byli, ale prostě jakože tam je dobrá atmosféra. Tak to je super. Co by se dalo doporučit lidem, kteří třeba taky by chtěli něco takového organizovat, mají nějaký nápad? Jak je to náročné a mají se do toho pustit teda i přes všechny překážky, které to přináší? Já když to stáhnu na to, jak jsme začínali my, tak první ročník jsme udělali na náměstí, byla to taková sranda akce, dělali jsme to na fyzické osoby, neměli jsme ještě ani občanské sdružení, dělali jsme to tak nějak na punk, prostě chtěli jsme to zkusit. Viděli jsme, že prošlapáváme něco nového, tak prostě jsme se nechtěli ještě vázat do nějaké instituce nebo do něčeho takového oficiálního. Když jsme viděli, že se to chytlo, tak jsme si založili občanské sdružení, což si myslím, že vůbec nemusí být podmínka. Je to jenom výhoda v tom, když jednáte s obcí a vyjednáváte povolení a můžete třeba žádat nějaké dotace. Nám třeba z začátku hodně pomohlo nadace od Účka, Think Big, myslím, že se to jmenovalo, potom Vodafone. Takže jako chce to odvahu prostě určitě, a jít do toho. My jsme nezačali tak, že jsme udělali první ročník a přijelo tam 1500 lidí. My jsme udělali první ročník a bylo tam třeba 100 děcek. Jo, jako začít od malého, zkusit si to.
A když se to chytne, tak vylepšovat, rozšiřovat a dobré věci, když se jako šíří sami. To byl Tomáš Černý, moc děkuji za rozhovor. Jo, taky děkuji za pozvání. Děkujeme, že se díváte, tohle je Piano Talk Show. Pokud se vám rozhovory s našimi hosty líbí, tak je všechny najdete na našem YouTube kanále. A jinak budeme velice rádi za veškeré reakce, komentáře pod videem, můžete nám dávat palce, doufáme, že hlavně ty nahoru. A jinak si zapněte odběr našich videí, abyste žádné nové nezmeškali. Jinak Piano Talk Show je tady pro vás každé druhé úterý.